Nyní budeme rádi přijmete-li pozvání do etické knihovny, kde je už otevřen text George Santéány o lásce. Z překladu Jaroslava Šimsi jej připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkuje František Derfler. Pravá láska je prý láskou na první pohled. Mravy mají mnoho co dělat s takovými případy. A společnost, která náhodou udává v určité době tón v literatuře, projevuje svůj temperament a téměř nakažlivě se rozšiřuje v zálibách všech lidí. Objevují-li se ženy jen málo na veřejnosti a nelze-li s nimi pravidelně hovořit, Může-li všechna obrazotvornost stavět jen na kradných pohledech a náhodných pohybech, propadají lidé snadno lásce na první pohled. Když však naopak společnost dovoluje stálý a snadný styk mezi ženami a muži, první dojem, není-li zesilován, zůstane skryt a smazán jinými dojmy. Známost se stává nezbytná pro lásku když už je nezbytná pro paměť. Ale co činí lásku skutečnou láskou? To nejsou jednotlivé poznatky, zprostředkované známostí, ani podružný půvab, který v nich může být objeven. Je to jakési hluboké a němé instinktivní příbuzenství. Nevysvětlitelný cit, který se zmocňuje srdce. Vliv, organizující svět jako světelný krystal k jedinému magickému bodu. Takže ačkoliv se láska jen zřídka, kdy rozvine v našich dnech z nenadání v mocnou vášeň, pohled na milovanou bytost a její přítomnost teprve během doby do srdce. Neboť všechna ctnost, sympatie, důvěra nepřiměje člověka k něžnosti a uctívání, není-li obklopen fluidem předmětu tak, že začne chodit jako by ve snu. Nevíra v lásku znamená značnou dávku otrlosti. Někteří neupřímní a neobratní lidé si myslí, že každá pravá láska musí být utvrzena okolnostmi. Avšak jemnější typ člověka je ve svém nejhlubším nitru citový. Jemné smysly i hned reagují na jemné podněty, které těžko můžeme ověřit. Tak zrak je jemnější než hmat a myšlenka jemnější než věm. Dobře vypěstěný instinkt se potkává s rozumem v půli cesty a je připraven na soulad, který může následovat. Pravý instinkt se odvolává k události a ospravedlňuje se odpovědí přírody. Není ovšem ani zdaleka neomylný. Nemůže zvládnout okolnosti a nemá detailní znalosti. Je však pravdivý. A to, co předvídá, je vždy v podstatě možné. Nejhlubší přátelská náklonost je ta, kterou jsme pocítili i hned. Takové zpříznění zůstává základem a mírou všeho štěstí. Držíme-li se jich, máme úspěch. Opouštíme-li je, i když se po jiné stránce můžeme nazvat šťastnými, tušíme, že jsme opustili ideál a že nebylo uskutečněno všechno, co bylo možno uskutečnit. Láska je pravým přirozeným náboženstvím. Má svůj viditelný kult, je rozmíchává na přirozenou krásou, a sklání se k nejlepšímu symbolu, jaký může mít pro svou naději. Posvěcuje přírodní tajemství. A konečně, je-li pochopena, poznává, že to, čemu se vzdávala v této podobě úcta, v pravdě bylo principem všeho dobra. Nejvznešenější chrámy potřebují nejhlubší základy. Láska by nemohla nikdy vzlétnout tak vysoko, kdyby netriskala z něčeho hlubokého a živelného. Muž, který doopravdy miloval, i když může dospět k poznání tisícerých náhodných iluzí, neodvolá svou výrovni, uchová si smysl pro ideál i svou úctu. Vážné duše, které vyciťují tíhu i důstojnost života se staví proti tvrzení, že cílem správného chování je slast. Rozkoš se jim pak jeví jako pokušení a často jdou tak daleko, že činí ctnost s odpírání rozkoše. Pravda je, že se mravnost netýká dosažení rozkoše. Spíše se týká ve svých hlubších zásadách snahy předejít utrpení. Hodnotit nějak radosti a bolesti se zřetelem k tomu, že daná míra utrpení vyvažuje danou míru potěšení, znamená předpokládat u praktické etiky cenné úsilí po vyjasnění a, co má ještě větší cenu, předpokládat nepochybnou poctivost, i kdybychom ji nevždy našli u moralistů, kteří zastávají mínění opačné a starají se spíš o výchovu než o pravdu neboť přes všechny logické a psychologické výtky, chybování, které by se nemohlo nějak ospravedlnit ani tím, že zabezpečilo uspokojení a zabránilo utrpení, by se vůbec nemohlo ospravedlnit. Nejinstinktivnější a nejbouřlivější žádost je i hned zmrazena objevíteli, že jejím nejposlednějším cílem je přemíra utrpení. A co zdržuje tuto touhu, to není snad strach nebo slabost, nýbrž svědomí ve své nejkategoričtější podobě. Kdo by se nestyděl utvrzovat nebo navrhovat jednání tak nelidské? Dokonale moudrá a reprezentativní mravnost by směřovala k tomu, aby mohla pokračovat po dosažení svého cíle ve svém úsilí a aby si je ověřovala. A to je druhá stránka tvrzení, že cílem mravnosti je zajistit maximum možného uspokojení. Přesto toto zahrnování bolesti a radosti do všech promyšlených plánů a snah, bolest a radost nejsou posledními prameny hodnoty. Když říká Petrarka, že tisíc radostí nestojí za jednu bolest, ustavuje ideál, který je hlubší než bolest nebo radost, a který drtí jedinou ranou život až dosud spokojený v urážku a hrůzu pro duši člověka. Je-li náš požadavek rozumnosti méně ostrý? A vedou-li nás rozmanité výroky vůle klidně s dobře živenou lhostejností mimo nějakou vnitřní tragédii? Můžeme tvrdit, že jednotlivá náhlá bolest je pouze tisícinou z tisíce radostí a že život takto vyvážený je přece jen 999krát lepší než nic. Takovýto úsudek přes všechnu svou matematickou vypočítavost je v pravdě právě tak iracionální volbou jako volba Petrarkova. Takže jediným možným měřítkem relativní hodnoty radostí a bolestí je vůle. Která volí mezi nimi a mezi jejich kombinacemi. Kterákoliv víra v budoucí zkušenost se všemi připomínkami citovými spočívá v dané pohnutce a v daném citu. Zdrojem hodnocení je pouze vnitřní pramen života a obraznosti. Každá soustava která by pro nějaký neblahý důvod ustoupila od dobré vůle k ostatním lidem a učinila ji jen povinností, byla by zcela jasně nelojální k rozumu, lidskosti a spravedlnosti. V takovém případě by nebylo ani obtížné stanovit, nakolik pověra, nakolik posedlá obrazotvornost, nakolik soukromá zuřivost oslepila tyto lidi ve věci tak prosté. Štěstí je jedinou sankcí života. Kde mizí štěstí, život se stává šíleným a zoufalým pokusem. Ovšem otázka, v čem štěstí záleží, může být zodpověděna jen se zřetelem k přirozeným požadavkům a schopnostem. A tak, protože uspokojení z dosaženého cíle může jediné ospravedlnit jejich úsilí, samo musí být první a musí být spontánní, aby tak upevnilo cíle snah a rozlišilo stavy, kde by bylo lze najít uspokojení. Přirozená dispozice tedy je principem výběru a umožňuje mravnost i štěstí. Polemika, kterou někteří moralisté vedli proti radosti a ve prospěch bolesti, je pochopitelná, když si připomeneme, že jejich hlavním zájmem bylo poučení a duchovní vzdělání a že schopnost odolávat bolesti i radosti je opravdu vzácná ve světě, v němž činnost a sebezapření je dvojitým klíčem ke štěstí. Ale popírat, že radost je dobrem a bolest zlem, je groteskní přehánění. Člověk, který někoho zbavil zbytečně radosti, nebo který někomu způsobil bolest, byl by opovržení hodný padouch. A člověk, který křivdu utrpěl, byl by první, který by mu to řekl. A žádný ani nejvyšší tribunál, kdyby byl spravedlivý, nemohl by takový výrok odvolat. Neboť stačí, že tato bytost, ať jakkoliv slabá, něco miluje a něčeho se hrozí. Dobrá nebo zlá zkušenost zůstává taková navždy, a jen její vřazení do nějakého obecnějšího řádu věcí může něco na tom změnit. Čím více radostí může vesmír poskytnout, zůstávají-li ostatní věci stejné, tím vznešenější a lepší jest jeho povšechná přirozenost. Čím více bolestí je zahrnuto do jeho podstaty, tím je temnější a zlomyslnější. Popírat toto je nemožné. A přece se to děje denně. Neboť nic není, co by lidé nedokazovali, jsou-li otroky pověry. Upřímnost a smysl pro spravedlnost se v takovém případě nejdříve ztrácejí. Světácké duše se vzpouzejí konvenčním rovnosti a jsou rozumné ve všem, jen ne co se týče hlavních zásad. Prostřední lidé znají jen konvenční dobra. Jsou ztraceni, mají-li při něčem spolupůsobit a sami jsou jen nástroji v životě rozumu. Blahobyt, postavení, dobrá pověst, úspěch v nějakém odvětví, známém doma i ve světě, to je standard jejich štěstí. Ctnosti, pro které se rozhodli, jsou průmysl, ctihodnost, konvenční zbožnost – a co dalšího se uznává za užitečné a slušné. Takový člověk se vlastně nikdy ani netázal sama sebe proč žije. Se vší svou okázalou střízlivostí je ve svém nejhlubším jádře frivolní. Se všemi svými zásadami a povídavým hodnocením jeho nitro je nadně prázdné. Podřizuje se náboženství aniž tuší co náboženství je a aniž jest aspoň přístupný takové otázce. Umění posuzuje jako papoušek, aniž se někdy zastavil, aby si v mysli vyvolal nějaký obraz. Káže o službě a povinnosti, aniž zná přirozené lidské potřeby nebo nějaké měřítko, jak zlepšit člověka. Jeho mravní život jest jediným obrovským anakolutem, v němž je vypuštěn právě konečný výraz, který by celku mohl dát smysl. Jedinou velkou elipsou, ve které zdá se zvyk překlenuje rozsedlinu mezi ideami. Popírá cenu smyslů, protože svádějí k zahálčivosti. Hodnot rozumových si prostě nevšímá, protože jsou za jeho obzorem. Hlásí se k zásadám konvenčním. Všechno, co potom vytvoří, je prázdnotou a všechna jeho činnost nudou. Autorem myšlenek o lásce, které jsme vám dnes představili ve Vltavské etické knihovně, byl americký spisovatel a filozof španělského původu George Santayana. Z překladu Jaroslava Šimsi text připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy jsme slyšeli Františka Derflera.